Ne bude, nebo viděl, že tam ne? Au, au, kurňa, do prsu jsme skoro zakousla, do prčic. Na, na. Ty jo, to má hlodáky jak prase, ty jo. To možná máš takhle, už se kousla. Ty jo. No a už se kousla. Ale nejde úplně do krve, jenom taký, chápeš, jo? Ty jo. Už máš takhle, no. No to jo, hehehe, blbl, blbl. Dobré, však jo, je, verde. No, tak je natáčí.